Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Mám tady Segry Martinkovi, Irču a Lucku, asi jedny z nejlepších fotbalistek české historie, protože Lucka byla třikrát nejlepší fotbalistka sezóny, Irča byla mezi několikrát v top 3, tak vás tady vítám. Ahoj Ríšo, dobrý den a děkuju za úvod. Podcast Fotbal Praha. Protože holky byly i moje spolužečky na střední škole, tak se dobře známe, za ty roky uplynulo samozřejmě spousta věcí, tak možná začnu tím fotbalem. Irča skončila před rokem, hodně se ti na to lidi ptají, ale s nějakým odstupem, jak vnímáš tu svoji rozlučku, která proběhla před krásným publikem na Stínadlech? Já jsem si to moc užila, ta rozlučka už teda byla za nějaký čas, co jsem skončila, už třeba půl roku, tři čtvrtě. A prožívala jsem to stejně, hodně a hezky a užila jsem si to. No. Byla jsem ráda, že jsem tam měla i Sinátora, tak to bylo takový hezký. Naplánuje si to člověk, když má teda ten čas po tom konci ještě, než ta rozlučka přijde, jako pak si to vysní a splní to očekávání? Já jsem vůbec žádné očekávání neměla. Jako, já jsem to spíš brala jako povinnost. Pro mě bylo nejsložitější asi to rozhodnutí, že to je konec. A pak tam to už jako přišlo samo, že to bylo hezký ze strany jak Sparty, tak i reprezentace. Tak asi tak jsem to brala. Lucka, jak dlouho ještě ty teda budeš hrát a budeš braná za hráčku a ne trenérku? To je otázka, na kterou bych ráda znala odpověď, ale každopádně si myslím, že ten konec se blíží. A dá se říct, že třeba už bude v létě, nebo ještě později, nebo záleží na tom zdraví, nebo na čem všem záleží? Samozřejmě záleží především na mém zdraví. Myslím si, že s největší pravděpodobností a asi léto. No. Ale to ještě je to, říkám, uvidíme, nevím, je to otevřený. Se v pozici hrajícího trenéra. Teďka se vlastně připravujeme s novým trenérem na zimní přípravu, takže uvidíme. Ještě než se vrátíme do starých let i fotbalových, tak zůstanu té současnosti. Obě vás znám teď znovu díky tomu, že jsme byli na trenérské licenci. Lucka byla před námi, my jsme pak spolu s Jirčou tady studovali A licenci, úspěšně ji udělali. Tak jak jste na tom teď teda s trenéřinou? Možná teda začnu u Jirči, protože tam to úplně nevím, jak to vlastně je. No já jsem si tu trenéřinu vyzkoušela, jsem ráda, že jsem tu A licenci, že jsem na ní byla, že jsem byla i v Teplicích u týmu. Jsem moc ráda, že mi to dovolili, že jsem s holkama mohla spolupracovat. No ale úplně to nebylo ono, úplně už jsem se jako neviděla na hřišti, spíš jsem se jako hledala ten rok, to byl takový složitější rok pro mě. A furt jsem tam byla v pozici spíš jakoby takový přípravy na zápas, jako mentálně holky připravit, aby prostě podali co nejlepší výkon. A bylo to pro mě strašně fajn a strašně ospozbující a uvědomila jsem si tam vlastně, jako co chci dělat. Že ta trenéřina je super, fajn, rozumím tomu určitě, jo, hodně, to o tom žádná, ale není to jako pro mě teď momentálně jako smysl života. Takže vlastně jsem skončila tu A licenci a dala jsem si na roční studium mentálního koučinku. Takže to je to, kam bys chtěla směřovat. Ano, to je to, co vlastně už dělám. Mm-hmm. A naplňuje mě to, dává mi to smysl. Takový život. A už to děláš, to znamená, že někde působíš? Jo, dělám to jako sama na sebe. Mm-hmm. Takže máš už nějaký svoje klienty, hlavně ze sportu a tak, mm-hmm. a tak dále. Přesně tak. Zaměřuju se zatím jenom na sportovce. Takže tím můžeme dělat takovou reklamu, jakože kdo bude mít jako tady v tom třeba směru chtít jako se posunout, tak určitě budu ráda. Já to jenom doplním, já jsem sestry první klientka, celoživotní, tak. Takže nějaký permanentky celoživotní jsou k dispozici, jo? Sestra byla mým celoživotním koučem, takže ona má dost praxe. Musím říct za sebe, že možná i díky tomu jsem toho ve fotbale dosáhla tolik, protože mě pomáhala nejenom na hřišti, ale i mimo něj. Děkuji. Teď to Jirča i studuje, to znamená, že se v tom posouvá, ty samozřejmě si čím dál tím víc vidět i na té lavičce, tak třeba sleduješ se, kdo pak jí dáváš nějakou zpětnou vazu, bavíte se o tom, jako jak třeba reaguje, jak se chová, nebo v jakém směru třeba teď nejvíc probíhá to posunování. Je pravda, že jsme, Segra si toho moc nenechá jako by říct v tomhle směru, jako byla hodně taková zavřená, ale už jsme měli sezení
a myslím si, že se jí to i líbilo. Jakože takový doopravdy, že jsme si řekli, že to doopravdy bude coaching a že to jako bude mít tu linku toho, jakou by to mělo mít. A takže si myslím, že teď teprve až jakoby si myslím na to navážeme, když samozřejmě bude chtít, protože doteď nechtěla. A nejhorší jsou prostě nevyžádaný rady, to vím moc dobře, i když vidím, jako co je třeba potřeba, jak se v tom chovat, jak v tom jednat, ale nevím, no, já to tak cítím. A samozřejmě otázka, já dělám jako mentálního kouče, to je jakoby systém naslouchání, správně pokladených otázek a pak ještě mentora. Vlastně kouč o té daný, třeba o tom daným sportu nemusí vědět vůbec nic a může koučovat, ale ten mentor o tom daným sportu musí vědět jako všechno a může dávat rady. Mm-hmm. Ten kouč ne. No, takže tady v tom spíš se to asi bude jako trošku prolínat a záleží na tom, jako co Cegra bude chtít, ale já myslím, že vždycky si ráda vyslechne. Pak mě jako utne, řekne, no, tak tohle je třeba jako nesmysl a tady to je dobrý a udělá to stejně podle sebe. Takže to si myslím, že to nejlepší, co může člověk. Ne, co z Lucku znám, tak vždycky se chtěla hrozně posouvat, což se i v té trenéřině děje, tak teď sedíš teda jako hrající trenérka na jedné straně na židli ve Spartě a zároveň jsi v 19. ženský reprezentace, je to tak? Jako asistentka pod Honzou Navrátilem. No, tak já začnu od začátku. Já musím říct, že jsem byla na operaci v květnu a v tu dobu jsme se rozhodli, že vlastně budu dělat asistenta trenéra od další sezony, co znamená od července panu trenérovi Mišovcovi. Jako byl to pro mě velký skok, byla jsem v pozici, nebo jsem v pozici hrajícího trenéra, nicméně po třech měsících pan Mišovec byl odejít a já jsem převzala dočasnou funkci jako hlavního trenéra na Spartě, jo. Takže pro mě to bylo opravdu z nula na sto, jako s čerstvě zaschlýma papírama jako na auto. Rozumím. Jako řidičák a musím říct, že jsem ráda, že už je po sezóně teďka na podzim, protože to bylo strašně moc, ale strašně moc, to jako náročný to bylo. A zase vedla teda i svý bývalý spoluhráčky, posledně, nebo současný spoluhráčky, tak jaký to je, jak to bylo těžký, třeba co respekt v té kabině a podobně? Já musím říct, že holky byly skvělý. Holky, myslím si, že mě pomáhaly, že se snažili, samozřejmě pro Spartu všichni děláme maximum, protože ten klub máme prostě rádi, jako nechci říct, že jsme za to placený, ale je tomu i tak, ale spíš k tomu máme ty emoce, děláme to zvláštní ten sport a myslím si, že to je, proč to děláme, protože v tom ženském fotbale pořád ještě nejde tolik o peníze, jako spíš o tu lásku k tomu sportu a o tu vášeň. Když zůstaneme u těch peněz, říkal jsem, že mi to určitě hodně zajímá, protože už na střední jsme se o tom bavili, kolik času trávíte, jezdíte na soustřední, mezinárodní zápasy, všechno, reprezentace, ale versus vlastně to, co vám to dává, jako hlavně finančně, aby člověk jako se uživil, tak když se vrátíme třeba, když jste začínali v tom ženském fotbale, to možná už bylo dřív, v 17, v 18, tak jaký byly vaše vejplaty měsíční? Dá se uživit fotbalem v České republice v nejlepších klubech. I v Česku? I v Česku a jedním je Sparta, ale pořád tě ten sport nezabezpečí tak, že nebudeš muset pracovat, což jako je stěžení a proto jako musím vytáhnout holky, že spoustu prostě holek myslí i na ty zadní vrátka a spoustu nás studuje, nebo mě ne, ale sestra má vystudovanou vysokou školu a teďka u nás v klubu nebo přímo v Ačku je minimálně 10 holek, který tu vejšku studujou a to je super za mě, jako protože to je nejlepší zkombinovat to studium s tím sportem. Když se teda vrátíme do těch let, když jste jako začínali tím ženským fotbalem, tak to ale bylo asi ve stovkách korun, předpokládám, možná nějaká tisícovka v tom byla, ale to je tak všechno, ne? Já si to pamatuju docela jako, si myslím, že živě, tak jsme jako za to vůbec nic nebrali, za ligu nebo tak, a když jsme měli první výjezd ligu mistrů, tak jsme dostali nějaký 2000, 3000 a to vím, že jako vzali rodiče, nám bylo 16, 17, takže jsme to z toho měli hodně. Co vůbec, no, povídej. Ještě to, my jsme pak ještě dostávali nějaký cestáky. Aspoň, aby to pokrylo cestu.
nějaký drobný. Pak vím, že jsme dostali za titul nebo za něco, za tu ligu mistrů, možná poukázky do Štalmana tenkrát. Bylo taky velký. Možná to bylo po polize mistrů, protože jsme za to nakoupili Vánoce. Si myslím. Podcast Fotbal Praha. Slychali jste častokrát, jako hele, tyho strašný času tím trávíte, není z toho tolik peněz, prostě musíte k tomu dělat x jiných věcí, prostě radši si vyberte jiný sport, nebo to nedělejte. Jako brzdil vás někdo tady v tom vývoji? Abych se asi nenechala zabrzdit, já jsem ten fotbal, jako pořád fotbal miluju, jako, že to je pro mě je to láska na celý život, proto jsem u toho vydržela tak dlouho, proto možná ještě teď tam budu, nebo chci bejt a vidím to tady v tom, no. Proto jsem to dělala, jakože peníze v tom, je to možná jako hodně naivní a takový jako krátkozraký, ale já jsem se tam fakt cítila svobodně na hřišti. Pro mě to bylo jako možná nejvíc. Možná díky tomu ten ženský fotbal je trošku čistší v tomhle, že tam nejdete po těch penězích, přesně po těch obrovských smlouvách a fakt to je jako opravdu ta ryzí láska k tomu sportu. Tak já můžu mluvit za sebe jenom, já nemůžu mluvit za někoho jiného. A za Lucku. Takže když se začali v tom Přerově nad Labem, kde vás tehdy snad někdo vytáhnul skoro ze hřiště dětského, jako jdete si kopat, že se tam furt kopete, jdete hrát teda fotbal za místní klub, tak to bylo takový jako idylický, nikdy jste neměli toho, ale vlastně nechci to dělat, zabírá mi to čas, furt se to milovali a šli jste dál? Tak já jsem tam měla jako krizi kolem 16-17 let, ale to nebylo tím, že bych ten sport neměla ráda, nebo že bych se k tím chtěla živit, ale tím, že tam byli lidi, kteří mě jako docela dost jako sráželi, ubíjeli a pro mě to bylo strašně těžký období. Takže tak, trenér jako hlavní, no. Takže spíš to je jediný, co to bych jako kritika, řekl. Nebo co dělal jako špatně? No, to byla jako kritika, jako taková nekonstruktivní, přesně to, co jako trenér podle mě jako v žádném případě dělat nemůže. Teďko. Jo, protože prostě ti řekne, nevím, to je konečná bráník, ty píp. 12 přihrávek z 11. Rozumím. A takovýhle. A to ještě byly jako sprostší a sprostší a sprostší. Hmm. A většinou jsem to chytla já, pak jsem ještě dělala sešit právě těchto těch hezkých hlášek. Protože jsem jich poslouchala nejvíc. To byla přijde, jste škoda, že tady nemáme. Tak naše kapitánky, to budeš zapisovat, tohle se bude někdy hodit. Ne, já nevím, kde ten sešit je, ale pamatuju si, že jo, že jsem to psala. No. Vyjmenovala všechno teda, když se pamatuješ. Já jsem takhle nevnímala. Já si myslím, že kdybych to vnímala víc, tak bych se asi ozvala. Já jsem se teda jednou ozvala vlastně. Jo. No. To bylo v tom Chorvatsku na turné. A co se stalo teda? No takhle. Tam bylo hodně, já si to pamatuju jak teď, tam bylo hodně věcí, které ten zápas ovlivnily. Byli jsme tam na turnaji, tohle byl poslední zápas. Už teďka si nepamatuju, s kým to bylo. Jasně, to není asi tak důležitý. Na Blátě, nebylo tam kvalitní, jakoby hřiště, kvalitní povrch. Segra byla zraněná, měla problém s kotníkem. Trénovala snad 2 dny možná. Ty zápasy předtím na tom terénu nehrála. Ještě to bylo v zimě, kdy jsme byli zvyklí na umělku. Takže každý ví, když přicházíš z umělky na trávu, ještě je to bláto, jak je to náročný terén na techniku, na sílu v nohách, na všechno. Je to prostě změna. No, a ještě hrála na úplně jiném postě, jo. Hraje šestku, teďka se znamená jako šestka, je defenzivní střední záložník a ten trenér jí dal na levýho záložníka, viď, no. Ještě je to pravák, jo, takže úplně mimo post. Od první minuty do, já nevím, do kolikátý, na ní prostě strašně křičel. No, já jsem to nezvládla. Někdo jsem tam namazala jednou, dvakrát, protože jsem to byla já. Jednou, dvakrát jsem tam někoho namazala. Ještě jsem to říkala tomu trenérovi. Dostala jsem podle mě červenou kartu a musela jsem jít ze hřiště. Já jsem odešla. Já jsem se za sebe postavila. Řekla jsem trenérovi, že už to nechci a odešla jsem do kabiny. A jak to pokračovalo? Trenér skončil, ty jsi skončila, nebo jaký tam byl vývoj? Pokračovalo to tak, že jsem věděla, že skončím, že pod ním určitě nechci trénovat. Ale holky se potom domluvily a postavili se za mě a trenér odešel. No, padlo to tak, že na další sraz nás vlastně nenominoval a holky se rozhodly pod tímto trenérem taky nehrát a vlastně tam na ten další reprezentační sraz jelo jakoby Bčko, český ženský reprezentace
a pak ještě byly nějaké další věci, které na základě kterých se rozhodlo, že ten trenér u reprezentace skončí. Když se posunu o pár let dál, vy jste dominovali ženskému fotbalu, ty jsi, jak jsem říkal, byla třikrát nejlepší fotbalistka České republiky, ale teď nedávno jste v rozhovoru říkali, že se vlastně v té době i trošku styděli za to, že fotbal hrajete, nebo že jste o tom tolik nemluvili, abych to úplně jako neřekl tak natvrdo, tak jak, proč to bylo to období, jestli to bylo i kvůli tomu okolí, nebo jak jste tohle vnímali? Jo, já jsem to takhle přesně takhle vnímala, no. Možná nějakou nálepku měl ten ženský sport toho, že prostě ženský patří k plotně, nebo že to je prostě klučičí sport, že tam jsou prostě různý holky a nebylo mi to příjemný, tak jsem radši říkala, když se mě někdo zeptal, co dělám, tak jsem říkala tu moji hlavní náplň práce, což byla pravda, že jo, protože přece jenom já jsem byla amatérský sportovec. Měla jsem svý zaměstnání normálně na full time, takže jsem říkala, že jsem pracovala v KFC a tím to pro mě haslo. No. Jak jsi vnímala, taky to bylo podobné, že jako to nebylo? Já si myslím, že jsem to jako nikde neříkala ani, no. Že většinou jenom ty lidi, co nás znali, to naše okolí, tak se ptalo a to a říkalo, ale že bych, jako, že bych se chlubila, že jsem třeba, nevím, tehdy třeba pětkrát vyhrála mistra České republiky, že hrál fotbal, tak. Tak to ne, tak to jako... Jo, to musím teda taky říct, no, že jsem se kolikrát za to styděla, teď jako říct, že hraju fotbal a přesto jsem byla jako třikrát nejlepší fotbalistka České republiky, no, to bylo takový. Myslím, že se ta situace dost asi posunula, to mi asi možná potvrdíte, že teď už je to trošku jiný, podle mě i ty návštěvnosti, teď jsme řešili rekord, že na zápase reprezentace, tak asi ta situace je lepší. To nedá se to srovnat teďkon. Ten fotbal je hodně medializovaný, jde to furt nahoru, tak to podvědomí fanouškovský se furt taky zvětšuje, je to v televizi. Myslím si, že se pro ten ženský fotbal dělá hodně a je to znát. A myslím si, že už když se kouknete na ten fotbal i na ty holky a ty lidi, co pro to dělá jako maximum, že to prostě má svůj význam, jde to nahoru a je to fajn, mám z toho radost, z toho vývoje. Vy jste si zažili i zahraniční angažmá, to znamená, zažili jste, jaká atmosféra je ve Švédsku, tam asi i předpokládám ty platy, pravděpodobně jsou jiný, možná i ta motivace tam je pak těch zahraničních hráček tam jít, tak jak tohle se vůbec událo, že se tam šli, nevím, jestli najednou, nebo jestli tam šla jedna a pak druhá, ale jaký to bylo vlastně, jak k tomu došlo? Tak... Já jsem za tu zkušenost strašně moc ráda, strašně ráda na to vzpomínám. A vlastně ten postup byl takový, já jsem na podzim skončila vysokou školu, v zimě byla fotbalistka roku, viď? My jsme potkali Pavlínu Šťastnou a já jsem jí říkala, že jsem teď dodělala vejšku a že buď půjdu hrát ven ještě zkusit, anebo prostě skončím už, protože už ta škola pro mě byla tak. No a za 3 dny telefonát, jestli jako bychom chtěli jít zkusit hrát jako do Švédska, že tam je jako nějaká nabídka a to. Říkám, tak to zkusíme, no. Jako nic mě tady nedrží a bral jsem to jako takovou zkušenost, takovou jako, když jsem tam jela na ten tryout, jako, tak to bylo takový jako, tyjo, tak to si to jedu fakt užít, to prostě bude pecka. No, a dopadlo to. Jaký to jako bylo, teda ten zážitek, ta nová zkušenost, nová země? Tak nebylo to nic jednoduchýho, no, jdete do jiný země, lidi se tam chovají jako jinak. Je to lepší, že jste tam jako se sestrou. Ale stejně je to těžký, jako neznáte jazyk, no a celkově všechno nový, ale stejně jsem si to jako užívala, jsem to tam se snažila jako nasát za mě jako úplně všechno. Musím říct, že to bylo docela pro mě těžký, protože jsem se snažila vyjednávat podmínky ten první rok já a musím říct, že to bylo doopravdy jako strašně složitý se soustředit na ten fotbal a ještě jakoby dělat ty věci kolem, že to úplně jako nešlo skloubit. Tak, aby se podával ten nejlepší výkon na tom hřišti. Takže potom to za mě vzal můj partner. A já to ještě doplním, protože před, já nevím, jak je to dlouho, nějakých 13 let jsme tam byli. 2013. Tak ještě nebyly takové možnosti, jako je teďka anglická liga, španělská liga, italská liga. To nebyly takový věhlasný kluby a nebyly tam takový profesionálové. Jedna z nejlepších lig právě byla švédská liga a německá liga. Až posléze UEFA podpořila to, že jakýkoliv mužský klub, který chce hrát evropský poháry, musí mít pod sebou ženský. To je asi 5 let, kdy orientačně 5 let.
kdy opravdu byl velký boom na klubový úrovni ženský, mužský, že ten ženský fotbal expandoval a jako třeba konkrétně Real Madrid, který má ženský, tak jsou jako asi 5-6 let jako na jako klub ženský, jo, předtím nebyl. To znamená, teď třeba, když vedeš, nebo jsi asistentka v 19. v reprezentaci, tak i těm holkám říkáš, hele, zkus si tu zahraničí, teď tam máš otevřený dveře mnohem víc, jako je to ta zkušenost, která ty holky posune. Jednoznačně jim to říkám, snažím se je podporovat a mají to holky snažší i v tom, že jsou různý manažeři, kteří jim ten klub a ty podmínky v tom zahraničí vyjednají. To přesně, co zmiňovala sestra, to za nás nebylo a opravdu to bylo těžké. Vlastně my jsme se do toho Švédska dostali i díky jako partnerovi vlastně sestry, protože jinak by nás Sparta neuvolnila, on musel dát nějaký výkupný vlastně. Na rovinu. Po tém návratu ze Švédska se ti narodil syn, bylo to s asistentem trenéra tehdy ve Spartě, tak jaký tohle období bylo? Jestli se to museli nějak tajit, nebo jak to vůbec jako bylo v té kabině a pro tebe v životě? Tak já si úplně nepamatuju, jakože já si jako úplně nepamatuju ty začátky, ale jestli jsme to tajili nebo netajili, asi na začátku, jo, protože jsme prostě nevěděli, ale potom už to věděl každý. No asi úplně jednoduchý to nebylo, každý jako, já jsem musela podávat jako opravdu hodně dobrý výkony na hřišti, aby nikdo neříkal nic. A stejně ale byli lidi, kteří říkali, že jo, takže ono je to takový, kdo chce, tak si vždycky něco najde. Ale ty s tím musíš být jako v nějakým souladu, že to tak chceš a že pro všechno děláš jako maximum. No nevím, jako nebylo to úplně jednoduchý, ale myslím si, že to bylo krásný období. Takže jsi zažívala se jako i negativní jako ohlasy jako tohle typu, aby jako jsi se cítila pod tlakem? Já jsem se cítila pod tlakem, no, ale tak jako to si i ten hráč podle mě někdy dělá sám. Jakože samozřejmě jsem to cítila jako od holek. Od trenéra taky. Hodně vždycky. No, ale sama sebe jsem dostávala pod tlak. Jakože umím si představit, že v chlapském fotbale by si tam protihráči jako řekli svý, jako když aby tě vyprovokovali, tak zažívala jsi tohle třeba i ty? Ne. Nebo já si na to nespomínám, mně se to jako podle mě nedostalo ani. Jako to se podle mě jenom šuškalo. Ale zase nemůžu říct. Neslyšela jsem to, nevím. A hlavně tak. Tak hlavně máš krásného syna, že jo? Tak to je ten a jsem na něj moc pyšná. Cítila jsi ten tlak třeba jako na sehře v tom období, bylo to jako nějaký pro tebe složitější nebo i kvůli ní, že se cítila, jako aby to zvládla, že jsi tady byla víc pro ní? Já jsem to nevnímala, spíš co já si vzpomínám, tak se si vzpomínám, proč ten Luboš sem furt chodí k nám tady, jako co chce. Jako k vám domů, jo? My jsme měli soustředění nebo něco, jo. Jako, takže k nám na pokoj, protože my jsme se sehrou byli samozřejmě spolu. Takže to byly pak takový momenty, který jsem si pak říkala, jo, takže už od téhle doby jste spolu jako něco tohle, tamhle to. Pak nepamatuju. No, fleška, jako prostě hrozný záminky si jako hledám, aby... Takže ti pak zpětně docházelo, jo, tady to a... Takže tak. Ale jinak si nepamatuju na hřišti nebo během tréninku, cokoliv. To jsem nevnímala. To si myslím, že jako ségra samozřejmě, jak každý trénink nebo každý zápas do toho den nebo šla se 100% nasazením, maximálním úsilím, takže tam prostě, tam to nebylo o čem, tam nemohly být nějaký jako podle mě kritiky. Tak já vždycky jsem jako trénovala i sama a hodně, takže si myslím, že jsem byla vždycky jako hodně dobře připravená. Kdy jsi byla zpátky na hřiši po porodu? Jak dlouho to trvalo? Myslíš trénink nebo zápas? No, do tréninkového procesu, no. Do tréninkového procesu, jako teď, když bych to zhodnotila zpětně, tak si myslím, že to nebylo úplně dobře, jo. Byla jsem, vůbec jsem se neposlouchala, ale absolutně vůbec. Dělala jsem to strašně na sílu a šla jsem někdy v zimě. V září se narodil syn a někdy v lednu už jsem začala jako
víc trénovat a myslím, že v únoru jsem byla na Kypru s kyperským týmem Apollonem Limassol a připravovala jsem se, abych mohla jet na další sezónu. A první výjezd vlastně byl po roce, kdy jsme hráli Ligu mistrů v Paoku na 3-4 dny, ale to bylo dobrý, to si vzpomínám moc dobře, tím jsme vyhráli, já jsem dávala hat-trick. Ale zpětně by si řekla, že ta pauza mohla být jako delší, že to tělo by to bylo, jako, bylo přínosnější. Jo? Přesně tak, jak říkáš. Pro mě by to bylo jakoby i na psychiku snažší a to tělo samozřejmě potřebuje dát dohromady. A já prostě jsem byla jako takový úzký vidění. Mně přišlo, že jsem nic jako jiného neviděla, než jenom to se vrátit a hrát. A jako takový jako pro mě slepý období, ale tak mělo to tak být, tak jsem v pohodě, jako a naštěstí všechno jako je v pořádku, ale... Já bych to chtěla ještě doplnit, protože je to samozřejmě taky individuální, protože ty jsi vlastně rodila císařským řezem a o to prostě je to náročnější, protože... No jasně, zase do toho těla je mnohem větší, no. Přesně tak. Aby to bylo spravedlivý, tak se koukneme do tvýho soukromého života, protože vím, že ty máš přítelkyni, tak jak třeba tohle je vnímaný v ženský kabině. Já nevím, jak v ženský kabině, ale já jako se tím nikde nechlubím. Netajím se tím. Myslím si, že lidi, kteří mě znají, tak ví, že prostě žiju s přítelkyní, s partnerkou a jsem takhle šťastná, takže za mě jako ať si každý dělá, co chce, když je u toho šťastný, takže to přeju všem, aby byli šťastní. To je jako super, že přesně jak jsi říkal, že to netajíš, ale podle mě jako spousta lidí se třeba jako možná bojí přesně jako s tím vyjít ven, nestalo se ti, že by tě nějaká hráčka se tě zeptala třeba jako jestli jako to může jako říct nebo ukazovat někde na sítích a tak dále, tak jako nestalo se ti, že by to někdo sdílel takhle s tebou. To se mi nestalo. Mám samozřejmě zkušenosti s tím, že se nějaký mladší hráčky někdy sem tam trošku hledají, ale říkám, jako když přijdou, zeptají se, já jim řeknu mý zkušenosti, což jako by doma taky bylo zajímavý, to klidně taky můžu popovídat o tom, jak jsem vlastně to řekla tátovi. To je takový úsměvný, protože... No, takhle. Jednou večer jsem přijela domů, vařím večeři, táta se mě zeptá, co dělám v té Praze tak často. A já říkám, že tam jsem s někým, koho mám ráda. A táta. A nějak jsme to přešli, pak jsem nandala, přinesla jsem tu večeři na stůl a táta znova. No, co tam děláš v té Praze teda, jako, co tam děláš? Já říkám, no, jsem tam s někým, koho mám ráda. A táta. No, doufám, že to není nějaká od vás, tý moja. Ne, je to jiná. Takže vzal ten stůl, teď ho zahodil. No, to byla jako opravdu velká scéna, ale jakože v pohodě, že jsem to tátovi chtěla říct, chtěla jsem to s ním vykomunikovat právě kvůli tomu, kdyby nás někdo jako viděl, nebo kdyby někdo s tím přišel, já nevím, měl nějaký blbý narážky, tak spíš, aby táta jako věděl, jak s tím má pracovat a co jim má říkat, tak spíš jsem chtěla jako toho tátu ochránit. A pomohlo to ta diskuse pak bez toho stolu, jako jste k sebe měli blíž? Jo, pomohlo to, byl to 5-hodinový monolog, ale pomohlo to, no, bratáta brečela, já jsem brečela, no, ale už je to dobrý. Po těch letech je to dobrý, jezdíme tam. Podcast Fotbal Praha. Třetí takový téma, který jsme spolu řešili dopředu, bylo vlastně to, co se teď dělo ve Španělsku, kde mistryně Evropy, vlastně kauza, kdy předseda španělského fotbalového svazu dal pusu na pusu jedné z vítězek při tom ceremoniálu, pak musel rezignovat, i když sám nechtěl, tak setkáváte se s něčím podobným, nebo setkali jste se někdy s něčím podobným, co se třeba dřív přecházelo, teď už se to samozřejmě nemůže přecházet, jsou takovýhle vaše zkušenosti? Takhle, jako ne, že bych o tom nechtěla mluvit, ale nemyslím si, že bych o tom mohla mluvit, protože mně se to konkrétně nestalo. Jo, vím o tom jednom trenérovi, kterýho jsme tady už zmiňovali a na základě toho chorvatského turnaje, tak ten byl vyhozen i nejenom z těch důvodů, o kterých jsme tady mluvili, ale jeden z nich byl údajný obvinění i na toto téma. Tak ono to je všechno prostě o lidech, no.
ale tam byly i nějaký důkazy, nějaký SMS zprávy nevhodný a takovýhle věci, ale říkám, já jsem to neviděla, nemůžu o tom mluvit. Jak vy se třeba díváte na to, co se dělo v tom Španělsku, jako je to oprávněný, on byl jako velmi jako bičován, že veřejností a tak dále, tak je to jako adekvátní? Já do toho moc nevidím, ale vím, že ten problém tam byl dlouhodobý. Že to nebyla jenom tahle situace konkrétní, ale ten problém tam byl, myslím si, že už rok před tím, kdy vlastně nejlepší hráčky právě španělský reprezentace podepsali nějaký dokument, že nechtějí reprezentovat pod tímhle trenérem. Ale to byl trenér. Poslední otázka, kterou mám. Nechci tady srovnávat chlapský a ženský fotbal. Myslím, že to ani není jako na místě, ale častokrát se stává, že jsem i já zažil zápasy s ženskýma týmama. Jak tohle vnímáte, jako ty přáteláky prostě, nevím, s dorostem nějakého jiného týmu nebo i s chlapama nějakých nižších soutěžích? Je to jako pro vás jako motivující nebo jako je to spíš nutnost? Tak já jsem to vždycky brala tak jako v pozici toho hráče, že to bude strašně těžký zápas. A že my tyhle zápasy takhle těžký prostě tady v lize nemáme možnost zahrát. A jediný, co můžeme hrát právě s klukama. A jako nechtělo se mi do toho, protože prostě jsou kluci, jsou rychlejší, silnější. Věděla jsem si, že to bude jako nepříjemný. A i pro ty kluky vím, že to je jako prostě hrát proti holkám, je to prostě jiný. Je to prostě takový divný. Ale prostě pro nás furt je to jakoby nějaký posun k tomu, aby jsme mohli být lepší. A tak já jsem to brala. Vždycky. Jakože jako posun k tomu být lepší, posun k tomu, že v lize mistrů nebo proti nejlepším týmům tady v lize prostě jasně. Se trénuje přesně takhle. Nemůžu natrénovat na nejlepšího týmy Evropy proti prostě nejhoršímu prvnímu týmu v české lize, že jo. A ty těžký zápasy tady chybějí. Takže to podle mě jako je strašně pro nás jako dobrý, že ty zápasy jsou, nebo byly. Máš to stejně? A taky to bylo trošku divný? Nebo je to pro tebe trošku divný, nebo to vnímáš spíš? Ne, Segra to shrnula dobře, jako já jsem to neměla ráda. Jsem opravdu to těžce nesla vždycky, když jsme šli proti klukům hrát. Ale jak říkala Segra, že ty zápasy prostě v první lize nejsou kvalitní, že tu kvalitu potřebujeme pro to, aby jsme prostě mohli výkonnostně růst a snažila jsem se zase v těch zápasech proti klukům najít ty svý věci, protože tam do taktického pohledu každý chybný postavení je prostě jako rozhodující, protože ten, když blbě stojíš, tak tě ten kluk prostě já nevím, obejde nebo dostane tu průnikovku, pak už ho nechytneš, takže takovýhle jako faktory jako jsem si tam uměla vyhodnotit, nicméně když jako i v přípravných zápasech neseženeme kvalitní jako dívčí klub, tak já jsem proto, aby se tyhle ty zápasy hrály právě proto, aby jsme se zdokonalovali a aby jsme fotbalově rostli, protože ta kvalita v těch dívčích klubech nebo oddílech tady chybí. Protože to budeme vysílat až po novém roce, tak možná pojďme do toho pozitivna, do toho výhledu, kde třeba máte teď nějaký ty sny, jestli u tebe je to třeba i A reprezentace žen, nebo kde teď je nějaký tvůj sen v té sportovní kariéře. Tak já momentálně se chci vzdělávat a nějakýma postupnýma krůčkama jako růst fotbalově. A já si myslím, že teď jsem na těch správných místech. Jako já si myslím, že role asistenta trenéra mi svědčí. Chci tady v té roli působit minimálně ještě půl roku, takže takový krátkodobý cíl takhle na tu jarní část sezóny být co nejplatnější pro tým, co nejvíc mu pomoct, jak v roli hráče, tak v roli trenéra a samozřejmě co nejvíc, to myslím na Spartu a teď k reprezentaci, co nejvíc pomoct trenérovi Honzovi Navrátilovi a naší U19 v jarní části kvalifikace a zkusit znova postoupit na Euro, což bude těžký, ale i minulý rok jsme se přesvědčili o tom, že zvládnout se to dá, takže já věřím a uděláme maximum pro to, aby
aby jsme postoupili. A co tvoje sny, Jirčo, protože jeden si splnila, byla si reprezentovat i v plážovém fotbale, teď teda míříš na tu mentorskou kariéru, tak to máš tam nějaký sny, jestli to bude to, že přesně budeš mít jako zajímavější klienty? Přesně tak, jdeš na to dobře. Chtěla bych mít stále víc klientů a sama ten seberozvoj mít takovej, aby mě to pořád jako bavilo, abych to chtěla dělat, aby mě to uživilo, tak je dobře a v klidu, v pohodě a zdravá hlavně. Tak no, půjdej. Já bych to ještě doplnila, protože já musím říct, že dva nejdůležitější faktory pro fotbalistku nebo fotbalistu nebo sportovce, tak je být zdravý a mít kvalitního trenéra. A myslím si, že bez těch dvou věcí se prostě jako neposune ten hráč, ten fotbalista. Tak zdraví vám popřeju, poděkuji, že jste tady byli, ať tobě krásně dělá syn radost a roste a tobě ať se daří v té sportovní kariéře a budu se těšit při dalším setkání. Děkujeme, taky ať se daří. Díky, ať se daří. Podcast Fotbal Praha.